Já jsem já ne, že bych byl špiňák, ale jsem hmm. bordelář. Jsem bordelář. Hmm. Mám hrozně moc hadrů, prostě. Hmm. A když jsem ve vztahu, tak bych nemohl být za špindírou. Ne to kámo, já vůbec. Protože já jsem byl vždycky zvyklý na to, že jsem měl frérky takový, jako dlouhodobý, že ty ty nemohly mít ani špinavý nádobí ve dřezu do druhého dne. Hmm. teď mám přítelkyni, která jakoby uklidí a já se, já se do toho vůbec nemusím míchat, takže to mě vyhovuje, že asi ze PlayStation a můžu hrát. Tak to by mě... <laughs> že, <laughs> hele, <laughs> že na pohodu. Ale, máme podobný, priority. Mám na pohodu. No. Mi měla přijet babička ke mně domů, třeba mm -hmm. na návštěvu. A ty vole, moje frajerka by měla nohy na stole. byl by tam bordel, vole, a nebylo by doma nic. No, jasně, no. Tak to já bych se post... No to nechceš. Ne. Nemůžeš tam dělat něco, co nejsi brácha? <laughs> Ale já v tu chvíli to jsem. Rozumím, rozumím. Já v tu chvíli no, nevím. to jsem. Nevím, no. Uh, hněďáka na záchodě někdo jako našel po, po svůj holce? nějaký Jakýkoliv? Jako, že se, že se... Že se na záchodě. No. Dámy a pánové, krásný dobrý den, dneska je Chill Talk. Je to dneska zvláštní edice Chill Talku. Yes. Jak vidíte, není Samra. tady, ne, tady Erik, je tady někdo, kdo zastupuje. Já nevím, jestli jste to hned poznali, je to můj brácha Honza. Čau, brácho. Yes. Je to já. A víte co, hned vám dáme otázku, jestli si myslíte, jestli je starší nebo mladší než já. Hmm. Ne? Hmm. To taky nevíš vlastně, ne? Nebo víš? Myslím, no vlastně nevím. Dobře. Takže hned na začátek máte otázku, jestli víte, kdo je starší z nás. Tak, to je jedna věc. Hmm. A prážo. Ahoj. Ahoj. Brážko, řekni témata. Témata, takže začínáme. Téma, začínáme velmi tematicky. To jsou sourozenecký vztahy. Dobře. Tak, uh, druhý téma. Uh, Mare, ty máš jako ten, ten, ten dob a ještě do toho kouříš, jo? Jo, tak já už jsem jako ostrojné. <laughs> Mare, přestaň, ještě tě tady vypne ty buzante, mě je jednu, jednu věc přestaň. Ne, já jsem já. v pohodě, kámo. Dobrý, tak ještě si dej do druhé roky. Jako můžu tady kouřit? <laughs> Můžeš. Ej, jo, klidně. Ale nemám u sebe. <laughs> <laughs> tak si dáš na hero. Dobrý, staj. Yes. sorry, Soudozenecký stahy. Sourozenecký tam má jedna. Ne, je tady. Yes, jen si Dáme tady, jaký menší bufet dneska. Yes. Není problém. Uh, potom je cesta do tepla. Yes, jakože do teplých krajín, když někam letíš, jo? Jo. Vlaštovka. Přesně tak. Potom nedokončené věci, například, že tady tři čtvrtě roku dělám studio a už je tři čtvrtě věcí hotových a stejně mám nervy jako svět. jo, jo. jo. Uh, a potom na hýru bude mít uklízení ve vztahu a vztahy na dálku. Yes. Dobroš. Takže tak. Takže sourozenský jsou vztahy. vztahy. Tak yes. já řeknu rovnou. Jo. Řekni. My třeba s mojím bráchou, uh, my jsme pět let od sebe, takže teď mu budu muset říct, že vlastně on je starší o pět let. <laughs> já jsem <s> to myslel. <laughs> jo, jo, jo. Hele, on je starší o pět let a když jsme byli malí, když jsme byli hodně malí, tak jsme byli kámoši, No, určitě. No. no, víte, co je dobrý, že já tady mám teď bráku, protože on mi vždycky říká, Dick, on mi vždycky říká, ty vždycky to vyprávíš a to není takhle. To není pravda, no. <laughs> tak to je ale. Dneska tady máme <laughs> jeho, který nám řekne, co pravda je a co ne. Takže, když jsme byli menší, tak jsme jakože byli kámoši. No, pak ty jsi šel do puberty a pak jsme se vůbec nebavili. Protože jsi měl holku, ne, byl si návyšlanej, prostě... Jo, jsem holku, byl jsem furt tam a vůbec jsem nebyl doma, pravda? No? Což je od patnácti třeba od 14, ne? Od Takže to by bylo třeba 10. Cože? Je? To je bylo nějak no, 10. No, no. A to jsme se vůbec nebavili. Uh -huh. A to jsme se nebavili až třeba do No, dlouho. My no, jsme nevzlouho. začali se bavit spolu až když ty jsi se rozešel z tvojí bývalou. Jakoby no, zase. Šip. To není pravda. Jako bylo, <laughs> to dřív, bylo to, dřív, trošku jako... Ale je pravda, že když jsem měl jako by tak byl prostě mr... jsem byl furt pryč, byl nebyl si, jsi nebyl, nebyl si brácha prostě na 100%. <laughs> <laughs> prostě tak je to bylo, no. A věděl A... jsi o tom, nebo ne? O čem myslíš? No jako, že, když jsi, nejsi... byl mrd... Ne, ne, myslel jsem že jsem frajer největší. <laughs> no jsem červenou, pěkně skate. skate. v tu dobu jsem skate. ještě porážel bráchu, ale... Pak se to pře... No, jako v bitce ne. Je takhle. <laughs> Já myslím ve fifi, Pak se je, brácho. od 14, vejš, už, už, to, to bylo není. <laughs> <laughs> 14 let, brácho, už se to sekal na ulicích, <laughs> Ale to... Uh, co ty, ty máš segru, vole, ty máš bráchu. Segru i bráchu, no, jakože oba dva jsou mladší, tak segre o 10. To je dost. A brácha o... Ještě 16. Víc. Ty bych štělo. 16 nebo 17. Takže ty jsi vyrůstal jako jedináček. No jasný, no. Deset let. Jo. Ty bo ti přišel vetřelec, no. mohle Ne, jsem ho mega rád, že přišel se extrémně, rád, jo, jo, jo. Kámo, já jsem se o ní mega staral, že jo, já byl v... tak prostě jí druhej táta. Jo. No víš, tak protože... Deseti, desetiletej táta jo. takovej. <laughs> tak protože, <laughs> <laughs> tak protože koukej, ok, ma mamka prostě končila <laughs> pozdě v práci, že mu tátu je deset a 54. <laughs> není ten Ale čum, prostě, uh, jako by nevlastní tačka, tak ten chodil na směny, že jo? No. Takže prostě někdy jako ne, nebyl doma, protože byl v práci. A byl jsi tam ty jako hlava rodiny, yes. tak? A já v desíti, ale... ale bude to tak. A či... práci a ty jsi šel do práce v 10. Jo. jo. říkám, <laughs> <laughs> ne, a takže by se jako bomba tak se kdo vlastně od začátku až do teď. měl si taky takový to, že jí musíš brát ven? Ne, kámo, my jsme to měli úplně pošéfený, jakože no. bylo to hlavně pošéfený jako pro mě, no. ale se to vůbec nevadilo, že třeba, já jsem hrál ranec jakože na kompu hry, že jo, prostě no, vlastně, no, FIFU a no, takhle. Dělo. No a, a ona, a GTAčko jsme říkali, že hrajeme pána, protože tam jako běhal týpek, tak ona, ona tam vlastně začala říkat pán. Dobře. No a... A ona mi třeba vždycky nosila, nosila jídlo a tak, že jo, odnášela talíře a čí, takhle. Čí, Takže čí, já jsem to hrál toka. a ona vždycky přišla, prej, mamka udělala jídlo a mi ho přinesla, že jo. A pak snědl jsem to, tak ho odnesla, myslím, že super takhle vztah. Co jsem dělal já, když ty si hrál PlayStation? Já už nevím. Sledoval tě, ne? A to je nejlepší, kámo. Kámo. Já ale to, je, to je, taky dělal. Hej, tak, ale tohle, te... tohle, tohle yeah. Erik mi třeba říká, Šak si zahraj, ne? Říkám, kámo, já jsem zvyklý koukat. <laughs> já ho mě nikdy já se, k tomu ne ho pustit, no? <laughs> mě nikdy k tomu nepustil, kámo, já jsem jenom koukal, jsem koukal, a jediný, co jako jsem hrál s ním, vole, tak byl fotbal, byl pe, pro, pro Evolution Soccer, soccer jo. ještě s jménem Kellner, ne? No, Sokoler, jo, ba, vím, ví, Baros byl ví, ví, Bartl, nebo něco To Bylo crazy. A to jsme hráli, a no ale ty řekni, pane, ty jsi mě musel brát ven sebou, ne? Já jsem tě musel brát, no. Stěl, musel, no, dostal protože... Si, dostal jsi nařízeno. A nechtěl jsem, ne? Že jsem si chodil za holkou a musel tam být můj brácha. Hmm. Já jsem jeho, jeho holku znal dřív jak volně, já jsem s ní hrál fotbal. <laughs> já Fakt <laughs> bež... jako jo. Jo, já jsem si s ní chodil kopat a tak, to byla moje kámoška. Aha, takže jsem přebral kámošku? Jo, a jako já jsem mi nechtěl jako holku, ona byla můj kámoš, víš Aha. jak. Aha. Dobře, on mi vzal kámoše vlastně. Mm. tože už jí nebavil fotbal, a už, jí, už těla jazyky. <laughs> <laughs> ale to, uh, co jsem chtěl říct, že... No a počkej, ale jaký to bylo, když prostě si vzal brachu za holkou? No tak nechtěl si brát brachu nikam ven, že jo, protože... A řekni, co jsem vždycky, když jsem přišel do pokoje, abyste tam leželi. Furt jsem tam byl, kámo, schválně jsem tam byl, mě furt vyhazil. Chodil, no. Tak těch pět let šlo znát, jako že ranec, ne? Ranec, že... v té době, když tě je deset, je mu no, Tak mě, no. máš Masa, tak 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 on už se prostě, víš, jak no. frajerku tady to tohle, more, no. já jsem vůbec nevěděl, víš, jak já jsem ještě... A jsi ne... si chtěl s ním povídat, ne? No, more, já jsem chtěl být furt v tom pokoji a hrát si s ním prostě. <laughs> že on zase chtěl hrát s něčím <laughs> <laughs> a já jsem tam podlezl. Mm. Furt, víš, jak, a pak mi to jako nedocházelo. Mm. Pamatuješ mm. si tenkrát, more, jak jsme byli u mě doma? No. No, a to je jako u nás teda. U nás. A já jsem tam byl s tou frérkou na tom gauči a ty jsi přišel pro to PlayStation a já jsem jí tu kozy. Jo, myslím, že jo, že něco taky tam proběhlo. <laughs> on no. tam přišel. A kolik ti bylo? Kámo, já nevím, 14. 13, já už jsem byl jako, že... Ty jsi byl velký já byl hodně ale ta holka byla třeba o tři roky starší ještě. <laughs> a on tam přišel a já jsem tý frace cucal kozy. A on říká, ty, fakt sorry, já si jdu jenom pro playko. A neodešel, šel dál si pro to <laughs> prostě. Hrát? Ano. Já to chápu. A nebo... No a třeba ty vole... Uh, no a když, když, mě nemohli najít rodiče, kdo mě šel hledat? Tak já ne. Ale to byl nářez, protože ty Ten, on se vždycky nikdy ztratil, nikde hrál fotbal, člověk nevěděl, kde je, ne? Kde já, já nevím. A teď ho máš lidat, ne? No takže stresy hnedka, pro mě. ale tak většinou jsem věděl, kde jsi, že ne, na dvojce, byly ne, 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 nějaký ne. místa, kde jsi byl vždycky, jakoby, no. takže na pohodu. Dík, ale už já, už z dálky, víš, co dělal? <laughs> Tčkej, Počkej, táta <laughs> ti já jsem přišel a táta, tak kde jsi byl? No, úplně na klid, protože musíme říct, musíme Dík. říct, Dík. že v naší rodině je náš táta, nebo takhle, Jára je oblíbenec takovej větší, Hmm. a ať byl jakýkoliv problém, tak to většinou dopadlo jenom takhle, jak to teďka říkal brácha. Ty, co, ty co ty děláš? Co ty děláš? <laughs> já jsem nikdy nedostal tát, Fuck nikdy. Spíš vál... od táty. Nikdy. od, mámy jsem dostal jednou pantoflí fatáky. přes Facáky. i fatáky, no. Protože jsem utekl, když jsem hrál fotbal. No. Tak já měl angínu, ne? No. my jsme hráli proti Spartě, kámo. Oni no, tady museli. byli na tý a já prostě sněžilo venku, já jsem stejně šel. <laughs> Tak chápu, srdce, ale to jasně. Tak, no, přišel jsem, kámo, to si neviděl. Tak už stál ve dveří moje, já jsem si pantofle a začal nemátit pantofle. A to říká, co ty ho tak biješ? <laughs> Chtěl se hrát, vole. Ale zase můj brácha je oblíbený u babičky a u dědy byl, no, hodně. No, Tam je úplně nadrž, nadržovaný. Úplně kámo, mu řekneš cokoliv, kámo, a babička říká, ale nechovej. Já se s něm kolikrát ani nenadávám, a ona... Ne, že se bavíme, ne? Jakože, jak se bavíme, no, my, takhle, ne? No, takhle, jak se bavíme, hmm. tak ona to slyšela, nehádejte si se. Si to myslí, že se Chá, hádáme. že jako se hádáme. sebe. <laughs> <laughs> ale to, co jsem chtěl říct, že. Uh... Se chtěl něco říct, kámo. Můj brácha, vlastně, on no. dělal hasičskou školu. Mm -hmm. Dělal jí nejdýl, co to dá, a neudělal jí. Zastřední požádání techniky to bylo, Chomutov. A dělal jsem jí. Š... Bylo to na čtyři roky s maturitou, ale dělal já jsem ve Štvrtěku propad. Udělal jsem znova rok a tři měsíce nebo dva měsíce před maturitou jsem se na to vystal. Bez... a já jsem do Anglie. Anglii. To je to, OK. Pecka. A a dneska bomba? by mohla být. Bomba, super nápad. Výborný Prostě. No. Ale prostě to se někdy stává, takovýhle rozhodnutí. Ale můžu ještě do toho Dobro, vstoupit, chtěl bych jenom říct, že postupem času, že dneska, když si na to vzpomenu a chtěl bych to jako, že bych to dělal, tak si myslím, že bych to psychicky neunes jakoby tu práci, protože když mi to nevadilo, ty věci nám to pouštěly ve škole normálně, všechny ty záběry. Jako myslíš, bouračky? Bouračky, tě... nějaký prostě, že se zůstane v páse s rukou, Mu to ruku a takové věci, tak mi to nevadilo se na to dívat víceméně. A dneska kdokoliv mi pustí video, nějaký, nějaký takový, uh, tak se z toho vpíš, zdá se mi to, myslím na to třeba let, týden, no a teď dva, si, na kámo, no. já bych cípl. No, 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 no. To prostě je extrémně ne. A zase ještě je, můžu říct, že za to takový love, za to Nej, nejsou. To, jo? Hmm. Ale zase mají obrovské výhody, jakoby. ten, ten čas jakoby, strán... ty tam můžeš mít druhou práci. No, toho, mimo, jako... ale proč by si měl mít druhou je práci, blbostal, kámo, když, když zachraňuješ životy, životy, To je jen prostě jen. Jo, máš pravdu. To máš Není pravdu, to okay. jo, máš no. A zá... ale počkej ještě, zároveň je to mega cool. Jakože podle je mě, to... když někomu no. řekneš si že jsi hasič, je to brutálně cool. my jsme dělali požární sport, jsme Jsme byli dobrovolní hasičů chudově na dlouho. Jsme jeli bomby dlouho. Ale to jsem si chtěl ty máš ještě o dost mladšího bráchu. Aha. A s tím máš jaký vztah? S tím si nevyrůstal, ne? Ale... Ne, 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 tak jako by já mám vlastně Segru jako z, z mamky ne? strany a bráchu mám jako z mm -hmm, strany. Jasně. Takže vlastně uh, Segra má jinýho taťku jo. a brácha má jinou mamku. No a a s bráchou jakože máme taky jako bomba vztah, ale s ním jsem jako nevyrůstal, že jo? Takže jeho jsem viděl o hodně míň, o hodně míň, protože třeba, prostě víš co, já jsem byl, byl jsem na tom zeladu, pak jsem žil v Praze, nebo já posledních, Šest let? No vlastně coba? už devět let žiju v zahraničí, nebo mimo most, takhle to říkám. Mimo jo. most žiju devět no. let a jemu je prostě jedenáct, že jo? A bež. Takže jako když byl malej, tak jsem ho viděl víckrát a, a teďka... A má jako za frajera? Kámo, mě miluje úplně. Jo, jo, jo. tak to je jasný, no. Takže on za mnou i... Třeba měho bráchycera mě vůbec za tra... jako za frajera nemá. Ne, jo. Jak to? Bože, my to jedem tak jako, že... Dobrý, venku si slavný, ale tady si jako s náma, tak prostě tady seš v pohodě. Nehrotíme. Jo. A kámo, ona vůbec jako, že nemá to... Straightový, ne, straightový, ale strydový, tak to, tak pra, ale brácha, ale taky to. Ale prostě oh, jako ne nevyhrotí mě třeba, ty jste zabili tu skladbu a tady nic mm, na. Mě, ale, ale zase pozor, musím jí jako se zastat, že Kolikrát mi řekla, ti tady ta je dobrá. Teď jsi jenom napouštěla v autě Děkana a tebe, yeah. a já to zpíval, celý to znám. Yes. Nevím, jak je to možný, jsem si to zapamatoval. <laughs> a to ona se jako směje mě, yeah. ale jakože to je pěkná skladba. A, okay. a to o, o víc řekla o, těch, o, o více skladbách řekla tady to, že to je no, jako no. dobrý. No, ale ty jsi třeba neměl se svýma a to, že jste se prali na jako malý. Ne, to vůbec, jsem byl moc starší. Jo. No jasně. Ty vám jsme se prali ráno. Jako takhle, Bracha se mu zkouší právě, ale chápeš, že mu je mi udělal, no. jsem Víš, udělal, Fred? No. Byli jsme u babičky. Mm -hmm. no. <laughs> Byli jsme u babičky. A ona tam má na, na stěně, i tam vysí kámo, takhle. Taká velká lžíce, ještě něco. A vidlička. A, vidlička. No. a No. kámo, ta vidlice třeba, jakože ta, ten hrotý vidlice je takový A je strašně ostrá, ale strašně. Kámo. On ji vzala za do ramena. Ne, ne. A kolik vám bylo? Kámo, nevím. Nevím, nevím, ale jak jako už... Jako že... mohlo by být třeba 8. No. <laughs> a on mi proč jsme to dělali? Proč jsme se pohádali nějak? Ne? Nevím. A nebo jsme chodili... Jsme museli kamu, dost pohádat. Nebo jsme <laughs> chodili <laughs> do toho. Nebo jsme chodili do koupelny u babičky. Uh -huh. Naplnili jsme si pusu vodou. A jeden druhý mu napálil jako roky, víš? A, a se, jo, hej, tak to bylo dělo. To bylo dělo. <laughs> Ale on to většinou dělal mě. já byl ten roky, jako co dostával. Od, Ale ještě řekni, co, co třeba byla bomba, co jsme vynalezli my dva spolu, víš, v oceánu? O takový akrobatický kousek? Jo, hej, to bylo v době, kámo, kdy prostě co jelo, kámo, jeli kickboxer, tak, a tak, Bruce Lee a, mm -hmm. a vole. Shaoliny. a různý t t ten Jackie Chan, víš, opil mistra uh, legenda o opile Mistrově uh -huh. a taky ty věci. A my jsme to měli hrozně rádi. Já jsem, on třeba, když jsem mi udělal doma, jak kickboxerovi, nevím, jestli si viděl ten film, tak on ho tam položí a roztahuje mu ty nohy, aby... No. pro vás. A já jsem dokázal pro vás, já jsem byl hrozný frajer. Jako. Okay. Jsem dělal z místa salta po zádu, před no, všechno, ne. já jsem fakt byl jako dobrý. Ty je no. Už ne? No, je to dost. Ale já furt dám salto po zádu. Nedáš. Dá, dám, dá, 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 fakt, je to pravda. Dá. ještě ještě i salto dozadu, jo. Teď jsem ho dal i minulý rok na, těch, na nějakým koncertu, kámo. Jsem ho dal za backstage, je to fakt, natočený jo. ve vlogu. Jasně. Z něčeho to dám. Jako z místa už to nedám. velký ajťák. No a čum. A my jsme s bráchou, protože brácha byl starší, já byl menší, ale já byl jako hmm. má, a já byl pružný jako prase. Tak on mě vyhodil a z jsem z toho udělal salto. Ty. A lidi z toho byli úplně hotoví. Já myslím, že my jsme byli no, hlavně normálně. rodiče z toho museli být hotový. No tak, to, Brácho, oni nás vůbec neřešili. neřešili no, Fakt, Fakt, je? To není by jak vás... dneska, my jsme vypadli Všes... prostě a byli jsme spolu venku celý den. Celý den, no. no. A nikdo nás neřešil, jestli jsme a... tamhle, tamhle. Mare, já si pamatuju, co já jsem dělal jako malý typ. Já jsem jezdil v 12 letech na kaulínku a chodil jsem se koupat, ty vole. Mm. Kámo, a tam umírali lidi, když skákali o... šipky jo, jo, do toho. Umírali je, do no. Tam lidi, no vole tam přiletěla vole asi třikrát vrtulník, že někdo zapíchl do šipku do země. Šikristo, ty. Já, já jsem tam jezdil vole, a tam z toho skákal. Kamu, a ty si teď uvědomuji, že moje dcera kdyby také nikam někam, že bych umřel. No. <laughs> Ale to ono, a my jsme takhle chodili vole. A my jsme byli třeba v revoluční, víš, to byla taková ulice, mm -hmm. tam bylo plno lidí vždycky hráli pogy, ne a tak. Hej, ukážte to, ne. jsme byli normální atrakce, kámo. jsme, byli jsme za to mohli vybírat lové, ale... to nás chodili, ty. má, hej, ukážte to, ne. Ty, ty první umíš to pozáru, ty ho vyhodíš. A on, no. Není problém, tak pojďte. To, dával já jsem dával salta ty z těch výměníků. Jsem dával, Píš, jste byli taky ty Průkopníci. uliční, uliční influenceři. Dá se to tak říct, ale my jsme vlastně začali parkour dělat. Originál. A po vás, to, po vás to skopíroval tady. Je to tak. Je. Takže my v té době jako, že jsme dělali hrozný pecky, kámo. Hustý. bomba, no. Ty vole, to, to mě že jste hráli, ale asi ne jako spolu, ale no. obecně. Hráli jste, že jste to nedělá, no. ale hráli jste čáru, tím nemyslím, jako, že jste fetovali. Ale jestli jste, ha, ha, prostě víš, že drobný, Rozumím. A kdo hodí nejblíž, a my jsme to hráli non-stop na fotbale, každý jo, jo. trénink jsme to hráli. Já jsem to nehrál nikdy, já nejsem prostě gamble, kámo. Ale <laughs> to není gamble to tohle, kámo. Je to gamble. Tak to gamble -i, jsou i pogy, že jo? Gamble byl, Tak s pogama, co my máme za příhodu? Ten no. brácha prostě byl člověk, nebo je člověk, který si furt jako šetří věci. No. <laughs> Víš? A měl no. hokejový kartičky, pogy a tak. Co mám? je pogy? Nevíš, co jsou pogi. To jsou jo. taky kolečka, který se dávají na sebe, a pak vemeš házedlo a takhle to bouchneš a ono se to otočí. Tak to nevím. Já ti to ukážu. Já ti to tak ukážu. Tak to tak to si... to, jako... kolik, kolik jsi ročník? Uh, dvě, čtyři. To musíš znát. No, Já to možná to znám. to znám, možná, že když mi to ukážeš, tak vím, ale no jakože teď, teď nevím. To musíš znát. No a to bylo prostě to, že mi z… Uh, a on si všechno šetřil, ne? Hmm. Já ne, brácho. Já jsem šel do vždycky. Hmm já jsem šel ven a vždycky jsem šel ven s těma staršíma a úplně mě obrali, ne? <laughs> jsem si šel domů a on to chtěl zpátky. Třeba. A já vůbec jako neto, ne to, ne? Já. Moje pí, prostě. To samý s kartičkama jsem moje bral, kámo, ale dával jsem je jiným lidem, jsem je vyměnil. Já to třeba. ani nevím. Ty... A prostě, vole, jakože tady to, to bylo furt, kámo, já jsem přišel ven, když přišel jsem domů, brečel jsem. Hmm. Táta šel za frérem, ať mu dá zpátky ty puky. <laughs>

protože máma koupila pogy dětskou on to za nějaký hra. a, máma neprohrál. letěla dolů, ne? Že kdo mu vzal ty pogy? Ale on je prohrál. No ale jasně, je prohrál, prohrál Prostě, a to bylo no bylo normální, Ty, vole, já si pamatuju, to jsme hrali s brachu, ale s kámošem, jakože, který bydlel ve stejným, ve stejným bytovce jako, jako, já. A my jsme chodili hrát dolů do sklepa, jako by hokej, že jo. Jasně. My jsme měli z molitanů betony a tak, no, hokejku, no, no. ale měli jsme nějaký míček, jakože ne puk přímo, nějaký jako míček. A vždycky na nás vybíhali m, prostě z celého baráku, protože byly rány jako prase, že jo. Jasně. Tam bouchali tou hokejkou ve dvou, že jo. rány. A ještě občas přišel i, i kámož ze třetího, My jsme hráli třeba dva na dva, že jsme se tam ještě třeba rvali na to, že jo? No. A, a to vždycky z toho byl největší bordel vždycky jak měli ty schůze, ne. Takový ty jako že. Ne, doma, doma schod, domovský jo, jo. schodu. Tak nejvíc hejtu vždycky na mě a na kámoše jasně. vole z druhého patra, že jsme tam dělali mega bordel. jsme taky chodili hrát hokej kámo, tam před barák. Pamatuješ si jak? A ty jsi chodil s náma. No, protože... ty, jsi, ty jsi byl v bráně, ne. No ale víš, kde jsme hráli my hokej, ne? No tam zádu. No, my jsme hráli hokej hlavně u kasu. jako no, u ty, kina. To, já Jo, víš, víš, já to, já že se dali dvě boty nebo cokoliv v tenisák a A jo. ty jsi a, byl v bráně, protože jsi neměl moré ty neměl... Brusle. Já jsem neměl brusle. No. Aha. Co? Já jsem s tím moc nehrál, protože jsem byl malý, já jsem jenom koukal. No a potom mě jednou trefil Peťa Hladík, náš lékárník, mě trefil Marek do hlavy, do hlavy míčkem a já jsem mu říkal, že je tlustá Já si pamatuju v té době, já byl malý, já nevím, třeba sedm. Ty tlustá stává. Vr... tlustá, jsem pryč. <laughs> nebo jsem začínal kouřit jeho kamarádem. Kámo, ale počkej, to s tím, to s tím jak jsi říkal, že je tlustý, tak vole. My jsme měli kámoše na fotbale, jo? Jmenoval se uh, Tvaroch. Tvaroch byla jeho přezdívka. Okay. A jmeno, jako Radek jménem. Doufám, že se jmenoval já nejsem jistý. A on bydlel třeba o 400 metrů ode mě a, a... hřiště, kde jsme, kam jsme chodili hrát fotbal, tak byl třeba kilák. No. no a my jsme vždycky chodili, protože fakt jsme byl prostě hřiště, on šel tam, já tam, ale šli jsme jako část spolu. A já ty vole, raneckrát jsem mu vždycky říkal, my jsme byli u toho kopce, že jo. A vždycky jsem mu říkal, s nějakým vtip, něco, že je vole tvaroh, že si dá má, prostě úplně trapný věci, no, co no, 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 no. je si tvaro, má, prostě tvaroh, jakože je tlustý, no, jo. A vždycky jsem utíkal. Přes, přes, ten, přes, ten, kopec o. a on mě tam vždycky naháňuje, Nikdy mě nechyt, nikdy, ani jednou prostě, že jo. Ale, ale největší pravda byla, byla, že my jsme potom přišli znova na ten trek a byli jsme v pohodě, že jo. A vždycky po se. Varok, varok, varok. A já zase se tam zdrhal a on mě nikdy nechyt, já byl hrozně rychlej, že jo. Byla byla p... Mě zajímavé, co teďka dělá, byl frajer, ale my jsme, a on byl první týpek, kdo měl jako z naší party kompa, že jsme se všichni chodili k němu domů a hráli jsme u něj hry, že jo. Hmm. Takže pokryté, my jsme zase... Jelé. Měli dva kamarády vlastně který měli PlayStation. My jsme hmm. ho nikdy neměli. Kámo, my jsme nikdy neměli svého PlayStation měli až, jsme později. Měli až později. Jsme. Ale až později jo. ale... až později, až když mě bylo tak třeba 15-16, ne? To víc možná. Hlavně já to mám vždycky jako, s, jako dojíždím. Když najíždí ten nový, tak dojíždím teprve ten starý. No. Takže Že my jsme jako nikdy neměli. My jsme neměli počítač doma nikdy. Ne, a. My, ne. my jsme nikdy neměli takhle PlayStation a pak jsme ho měli, až když nám bylo víc. Káho, to jsem měl moc nervy. Moje ségra dostala pár let zpátky. u herního kompáže. Jo, ale a úplnou bombu. A kámo, já jsem celý celý jakože prostě od třeba 14 let jsem fakt hrál megetáčko, furt a, jsem to drtil jasný. a já měl úplně takového schnilýho kompa, že jo, úplně co se tam sotva to rozjelo a kdo dostal úplně nějakej vole, co úplně herní, co se tam s ním hrajou volety mistrovství nějaký tam byl na tom napsaný, že mistrovství České republiky, já to přišel domů. Nebo třeba 23, že jo, už tu dobu jsem přišel domů a říkám, opět, když jsem přijel z, z, Prahy jakože na návštěvu a říkám, co to má za kompa, A... nepustil k tomu. A já opět, ty už teďka nehraju, už mi to, mm. ale opět říkám, ty v... jsem opět chtěl celý dětství tohle, no, že jo. A se ale na tom hraje Simíky. Já to bych bych to, jen. Jen. myslel, myslím, že Simíra, Gerchána. Bych... <laughs> <laughs> no, de, asi dáme další téma, o tom asi bychom jo. mohli mluvit. Hodiny, kámo. No. Je to tak. Další téma, co máme, tak je cesta do tepla. Uh, to zná dobře, tak za chvíli jdu pryč. Tak my zrovna s mojím bráchou to nemůžeme moc řešit, protože jsme nikdy, nikdy nebyli. Teď tak. jsem to chtěl říct, no. my Já jsem no. u moře, jsem ještě nebyl a bude mi, je mi 38. No. A nebyl jsem u moře Fak ještě jo. nikdy. Ale třeba byl 30krát v Anglii. Jasně, teď jsem zrovna přijel. Ale v Anglii teď je možná že jo? No ale tam hnusný. Okay. Je to shit, jako Tam je musný, je to Ale to je prostě, já tak já byl jednou, mm -hmm. byl jednou s Charlotou, takže já jsem nikdy neletěl za teplem kam. OK. teprve prostě poletíme teda. Dobře. Yes. <laughs> Protože my chceme jet kam za teplem, ne? Co co nás jako teďka to by mělo čekat? Že jsme měli jít do Disneylandu. Jo, a ale... ty na Floridu. Na Floridu. Hosti. tam jak svině, Takže jste, jste nebyli moře u moře a rovnou na Floridu. Nazdar. Nazdar. Protože za mě teda, já k moři jako bych nemusel, protože já nejsem zastánce to toho nebavíš, si tam lehnout, víš? M. A ležet tam na pláži. Pary, ale práža, ale... Tak práža včera viděl moře a úplně, chcípl. Za ním. Úplně cípl, úplně jakože... Moje v Jo, už vím. <laughs> úplně Ty já už se tam těším, až se rozběhnu. Moje taká zima tam bude. Zima, ty blbčelí tam máme 28 stupňů. Jo, tak to nebude, kámo. Když se půjdeš koupat, bude tak 24 a vyjdeš ven, tak se budeš koupat. Ale ti, A to moře bude studený. Takhle jsi tam budu dělat. Jo, to jo. A budu ti posílat videa. No, natoč se, natoč jo, natočím se. Tě. jo, jo, jo. Bude o ničem. No. No. Takže my to moc neznáme, takže nám k tomu ty řekni, kam letíš. No. Na Kanáry. Jedeš i na Kanáry. hodně jinde. Jo, hodně to, máš vrachy. No. <laughs> kdo říká, <že> to platím? <laughs> Ty, jo, takže, A chceš to nějak přiblížit, kam letíš, nebo něco? Uh, ne, tak já to asi můžu říct, že ono to vyjde až už později, že jo, Ten, tenhle no, díl. No, je to jako by, protože bude na Lafayette Islandu semifinále, že jo. A no. koukáš vlastně na Lafayette? Ale viděl jsem asi dva díly. Okay. Viděl jsem, uh, ale moc mě to nebere. A OK. Řekni, můžu to jako, jestli můžu říct svůj názor. Řekni. Tak je to cool přímým přenosu. Jo, <laughs> no, takže, dobrá, takže kdokoliv, jakákoliv holka tam přijde, no. nebo takhle, já to beru z pozice těch holek, víš, jakoby, mm. ty kluci jako nemají co ztratit, ne, ale mm. jakákoliv holka tam přijde, tak bude vypadat jak, jak mm. lubni. Prostě tak to je. Jak jako... budu... kromě jedný, ale. Kromě jedný. <laughs> samozřejmě. <laughs> samozřejmě. samozřejmě. Kromě méně, samozřejmě. Rozumím tomu. Ve tam přišla na štěstí. Jo, veně, já je prostě mega v megafóně. ostatní jsou Dobře, to <laughs> No, no a bude semifinále, že jo, takže mě vlastně volili pár dní zpátky, že, mm, že bude semifinále, takže tam jako můžu letět, že tam letím jako s Karenzí s égrou. A protože nás jako napsala, že chce, aby jsme tam jako přiletěli my. No, takže tam letíme, budeme tam týden, s tím, že tam přijdeme vlastně na semifinále, pak budeme mít asi čtyři dny volna a pak teoreticky, když se veně dostane do finále, tak tam půjdeme ještě jakoby na finále. Ale mezi tím budeme mít jakoby prostě volno, že prostě budeme tam někde. Nevím. Takhle si lehnu a budu dělat Takže se těším mega a já mám... Kámo, um... máš tady dost práce? Jenom jsem se říct. Jo, ale to zvládnu. Ne, já to budu muset zvládnout, že <laughs> jo. Hrozný. <laughs> to je zabiják. Já vím, ještě ti budu venčit čokoládu. Jo. <laughs> ale i Kuba. Já, ne, ne. Půlku Kuba, a půlku ty. Půlku Kuba a půlku No já, já, třeba, jakože jak jste říkali s tím, že si tam nechcete lehnout, tak no, no. hele, ne, já mám rád to, že si tam jako lehnu, ale nebaví mě to více jak tři dny. No, Takže já stejně jako tam neležím celou dobu, že bych si řekl, hm, tak jdu si lehnout, ale prostě většinou, když jedu by k tomu moři, tak prostě cestuješ i okolo, že jo, když se tam různě jako podívat. Mně hmm. se líbí to, já mám nejradši, když je prostě teplo večer. Já se nejradši prostě procházím večer, v triko, kraťasy, mm. je prostě teplo vlastně. a já tam extrémně rád tenhle vibe a tohle je pro mě vibe provolený. dovolený. P... Tak jsi poprvé na natáčení a hned no, Hodně takhle, neprofesionální. Jo, hodně si hoďu letadlo, hoď ho letadlo, vole. to, neznámé. Já ne? to ty Už p... je už je to, otvují, už je to No, takže já mám rád, jako jakoby tajto. A ono nutně to ani nemusí být, jakože, že by tam muselo být nějaký, no moře tam jako musí být, ale já vždycky do ní ani nemusím. Jako já jsem byl třeba v Barceloně a tam jsem byl někdy březen a tam jsem třeba do toho moře ani nešel, Jeden, že byla, by zima, no moje, tam byla zima, to je že jo. Ale, že mě, ale i tak jsem tam byl rád, protože chodíš okolo a mě se prostě líbí. Kamu, já mám rád vodu. Vole. a já, jo, tak ty si té ne, vodonož. Nemám rád vodu, já se na to rád koukám, jsem byl vole, na Já byl v tom, vole. já byl v, na tom Kypru. No. Já jsem šel po první životě do moře a celý jsem se osypal. Takže, nevím, byl jsem celý, o... pupínky jsem měl úplně všude. Fakt, jo. Takže jsem už nešel nikdy. Do Přitom ty lidi tam jezdí kvůli tomu, že když ty pupínky mají, tak jim zmizí. No jasně. No. A to já, kámo, já... já jsem tam, já... Tam, jsem tam k ním přišel. To je divný. Takže jsem řekl, že už moře pro mě není. A víš, to se nám tam stalo? Co? Bývalo. S Charlotou se tam. No. Kámo. a Ona šla do moře. A já si Hej jo, moře, jich vzal ten prout a šla opět do kůry. Eh. Ja, ona byla opět daleko, ona na mě furt mává, ne? A já. Ona byla na příplave, úplně rozsekaná. Ty A já. co je? Ona, ty d***, mávám, že jsem byl hotová, že už nemůžu plavat, ty mě to bere pryč a ty na mě máváš zpátky. Já jsem to nevěděl. Tak jak to máš vědět? No. No, tak ona, brej. A ona, já jsem se úplně začal bát, že tam jsou žraloci, tak jsem plavala zpátky bátky. Nešla to. Žraloci, ty vole. Já půjdu plavu a jsem na místě. <laughs> <laughs> mával, tak mával taky. <laughs> <laughs> tak jako mě by taky řekl, že mává prostě, že jo? <laughs> ale víš, pak si uvědomíš, proč vlastně na mě mává moje holka, kam. Tak jí není pět, aby mi mávala. Ne, zpala. to ne, ale jako já to vlastně bych i chápal, že prostě ty to tady hustý. <laughs> Jasně. A nebo jsem docela přijď mi pomoct. No anebo, jsem pohodě, užívám si to, co ty tam anebo, na pláži, je tady mávám ti na poslední <laughs> ahoj. No, nevím, to no, je no, jako mávání jo, v klidu. Já jsem to pochopil taky. Jo, tady, úplně, že, prostě pozdrav. Mi by nadala, <laughs> Takže. No a poslední, co dáme na youtubera, tak jsou nedokončené věci. Yes. Jo, jakože, já bych chápu, jenom chápu. vysvětlil, tak tady, jak děláme, jako to stůj, už je tady raketa věcí. Dotklou? <laughs> Už je teda jako raketa věcí hotovo, vlastně kdybych si před třeba měsícima řekl, že to bude takhle vypadat, tak dělám salta po zádu, jak jára, Ale uh, nedělal jsem je. No, ale prostě teďka, i když to není úplně 100% hotový, to třeba ze 70%, tak mám moc nervy na to. Já to znám, kámo, já jsem třeba takhle nesnáším, když jdu bydlet někam, což teď to mám zase no. a nemám to hotový, kámo. Víš, a bydlím tam, mám udělaný, mám udělaný dva pokoje. Krásně, jo. jakože super. Ale prostě ten třetí a čtvrtý není hotovej, kámo. A to chci mít hotový celý prostě. No, a teď to nezáleží jenom na tobě. To no je to, je to nejhorší. Úplně nejhorší. To je to nejhorší, když to nezáleží na tobě jo. a musíš na někoho furt čekat. Ten to musí udělat tohle, tamto a ty si na to netroufneš, protože to nechceš. No, kámo, nesnáším to. Já to mám úplně stejně. Já to jo. nenávidím, kámo. Jo. To třeba mým bráchovi říkám asi už tři 4 roku. A přesně vím, proč to nejde, ne, ne, nedělá. Říkám, more, však to tady, šlubě, maluj tady, udělej tady něco, ty vole. Protože on bydlí v bytě, kde jsem bydlel já dřív. Aha. Říkám, kámo, hoď to dokupy, ty p***, pí... to peckový byt. A on, jo, jo. <laughs> <laughs> <Ještě nic. laughs> Ale řekl mi, kámo, si nám bombový tapety. Pozor, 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 to já, to já tady rozvedu, jo. Já bych chtěl jenom říct, že jste sem vzali mistra v, v tom nedodělávání věcí. To jsem já. Jo? Mám to, nemám to jenom s mám to i s celým svým životem. <laughs> škola, jasný, <laughs> jasný, jasný, přesně tak. No a jenom tady k tomu, tak našel jsem na. No, na našel jsem na internetu a nevím, jak mi to napadlo. Jo, viděl jsem video nějaký. Prajerka si tam dělala pokoj Harry Potter, já jsem velký fanoušek které Harry Potteru, jestli to nikdo nevíte. Asi A... to neví, kámo, když je vůbec Asi nezmánil. ne, asi... <laughs> A... Já to vědím. Našel jsem si, našel jsem si tapety. Prostě. A chtěl, chtěl si tam dát jakoby... Kr... Kolik jedna role? Je strašně moc. 2790. <laughs> je jedna jedna role. role já potřebuji čtyři, možná i 5. Ty pět. Typicky. To, okay. to je jedna Ty... role, No jasně, mě ta jedna tady, co mám na záchod, no. tak mě stála třeba 115. No, Bomba. To je dělo. A je to stojí 2790, ale pozor, oni už jsou vyprodaný. No. Takže zase nejsou kámo. Aha. Takže jsem se koukal do Anglie, protože je to z Anglie, takže jsem si říkal, dobrý, to bude levnější, tak je to tam domácí. 3500. úplně stejně kámo 100 liber, takže taky nějakých 3000. A chtěl bych si to udělat do toho stylu, chtěl bych tam ten gauč, který je vedle a a ten, co prostě, máme tady, jo. Přesně, ten je hrozný, bro. Počkej, ale jakože dobrý, ne přímo tenhle. Jakože dobrý. Jakože chceš, chceš ten Chesterfield. Si Chesterfield, si to ale Ale udělat... chceš ho jakože kvalitní Chesterfield, který to stojí třeba 50 tisíc. Yes. Devo, mm. to, že to chci udělat do All England, rozumíš tomu? Chci, aby to byla Stará Anglie a Harry Potter do toho, prostě bomba. Kedy ty a ten dory. Těším se, jak se viděl. – Ale brácho, tohle se nikdy nestane. Stane, stane se to. <laughs> Ale se nikdy nestane, kámo, už se stane, no. že tam koupí něco Harry Potter a dá to tam. A Edik a zavolá mě a řekne. Pry, úplně ten, ne, ten Co třeba on dělá s našima dětma, kámo. No. <laughs> Jmenuji, můj vrah je největší jako, trotl v tomhle. On no. úplně je nahlodá, že pro ně má úplně nejlepší věc, nejlepší překvapení. Ale, ale já si to v tu chvíli myslím, rozumíš tomu? Ne, ne. Já si a to myslím, že teď dělo. A věci, Dick, a on jim to dá těm dětem, oni. Mm, dobrý, no. Oni úplně, a oni úplně říkají, já mám pro vás věc, to se zblázníte. Je to je nejhorší, když tohle říkáš, že máš očekávání. Dělat a on jim to dá, a oni. Hm. Hmm, dobrý. Protože oni by z toho třeba měli i fakt velkou radost. Jenomže jak to přehypíš, tak už pak ne. A, je to. To, to, Protože tak... já to tak cítím. <laughs> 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 a oni ne. Tati prosím tě, nedělej nám tady to, to zase, jo. Zase. To za, ne, nebo když už teďka říkám, že něco bude, tak uh, už říkají kdo dopředu. Tak už říkají. A je to trafný ne. ne. Tato to nebude to, to trapný, ne? ne on se chodí za mnou ptát, jestli to je dobrý. To je. <laughs> že už na to nemá, už na to nemá měřit, Jo, jo, jo. Že tak. No dámy a pánové, tohle byl asi YouTube, jo. kámo. Byl yes. Bylo to super. Děkujeme mu bráchovi, díky, že jsi tady byl. Uh, asi to, že je starší, už nemusíte psát, potom, protože jsem to prozradil. <laughs> to napište. Ale klidně to napište. Jako kdo poslouchá s Jo, a v okolik let? Zkuste. Ne. Já jsem to sice říkal, ale když to dáte, tak jste šikovní. Ale a nehrál, ještě, ještě jestli můžu spíš než tady to, tak říct, kdo vypadá starší. A kdo vypadá mladší. Jako z toho má vždycky <laughs> <laughs> Je, yes, napište, kdo vypadá starší a kdo jo, vypadá mladší. Můžete, já jsem se s tím smířený. Tak jo, tak si mějte krásně, my pokračujeme na Hero Hero, máme tam ještě dva, uh, dvě témata, takže si mějte hezky, čau. Ahoj. A stalo se mi, že šla do koupelny, kámo. A já po ní přijdu do koupelny, brácho, všude vlasy, na zemi ručník, v... tam lekal roz... hodky, opět jsem si říkal, co do No a taky už jsem se si neviděl. To je hrozně. Protože to mě na mé To U tebe spí hodně holek. No ne hodně, jako že Jakože raketa. No tak to vůbec. Jakože přemrštěle moc. Ty zmi... To tady zkoušíš <laughs> dělat, ale... Ne, v pohodě, neřešme to, hele. Hele, ne, já zásadně, <laughs> zásadně nesouhlasím. <laughs> Moje přítelkyně šla na záchod a poslala mě ven kvůli tomu, a když jsem přišel nahoru, tak to tam extrémně vonilo, kámo. Z té jako chlapské strany je, je to okay. v pohodě. A z tý a Holka nesmí prdět. To je hodně špatný. Kámo, ne, kámo, jakože třeba. Jako, a teď jsem ho tam pustil, ale to byl těžký extrém prostě. I pro mě, jako pro člověka, který si prdne, tak mu to většinou nevadí a tohle vadilo i mě. A teď přicházela, kámo, Asi viděl, jak se také nadechla a celý to nadechla do sebe. Já mu udělala takovouhle držku, otočila se bez slova a odešla. Já říkám, tak to máš za to. Jo, vztahy na dálku, no tak já teď prožívám jeden, jo. Hmm. Já mám holku docela zdaleka, docela dost daleka, ale. My ležíme na jedný posteli, já moje holka a prášek, a koukáme na, na Love Island, vole. To mi je veliký právě rozdíl, to, když s někým seš, se s ním každý den a pak se odloučíš. Tak, tak, tak. tak nebo když začneš? A hned od začátku A hned jste jako by na dálku, mm, jo? Vlastně, jo? Je to, to si myslím, že velký rozdíl. Hele, já jsem měl taky teoretický vztah jako by na dálku, na začátku roku, že jo? Nebo ona jako byla prostě kousek hodinu od Prahy, jo? Ale bylo to vlastně na dálku, že v týdnu jsme se neviděli. Mám naplánovaný nějak, jak chci, aby vypadal jako můj, můj týden. Uhum. A mám třeba, že každý pondělí a každý čtvrtek tady budu až do půlnoci. Připí. Se fakt soustředím, jako že nejsem na mobilu, neodpovídám 15 lidem, ale že když jsem s ní, tak jsem s ní. Yes. Víš, jakože... že. Důležitý. Jo.